Tak, skončili jsme s rozvržením a my se teda posuneme na terény k těm vrstevidícím a teďka jak to bude fungovat. A tady bude důležité sledovat teďka ten kurzor a kvůli tomu, až tam budu něco názorně ukazovat, protože to není, že to byste teďka jako viděli. Já si můžu teďka teoreticky skrýt staničení a mohl jsem si teda chytřejc hodit ty popisy do nějaký vrstvy. Tak, co to je? Text, staničení. Text, staničení, schováno. Tak, a teďka pro lepší pochopení, co chcem udělat. Já si tady ještě otevřu Moodle a z Moodle si stáhnete tabulku potřebné soubory, staničení a výšky tabulka. Tak, já si to uložím tady k sobě, potom si to otevřu. A teďka, co s tím? Mám tady tabulku. Za prvý doporučil bych promazat tohleto, aby vás to nemátlo, abyste to udělali totiž sami. Tak, tady budu mít název, tady bude staničení a sem budu psát hodnoty. Které hodnoty si řekneme na moment. Tak, název. ZU TP 1, 2, 3 PK 4, 5 KK 6, 6, 7 KP 8, 9, 10 PT KU. Tak. Tohleto je to, co mě zajímá. Jo. A jestli můžu dodat ten tučný okraj, jestli chci. Ale ne takhle hloupě po celém, ale takhle po celém. Tak. Staničení 0,0000. Tak a teďka si musím jenom prostě vzít, kolik je TP a tak dále a tak dále. Jo, takže jsem si budu psát, jaká je kilometráž a metráž a teďka samotný význam těch bodů. Co to znamená? Hodnota 0 je osa té komunikace toho vašeho návrhu. Takže když se přepneme do toho Brixkedu a udělám takhle, orotuju ten návrh, tak vlastně odsaď já vyrážím a potom modrým já pojedu. Jo. Problém je, že to auto má asi 2 metry a jsou tam minimálně 2 pruhy. Takže pro lepší demonstraci já bych si klidně možná mohl skrýt i 0. A teďka bych si tady mohl vzít pomocnou hladinu. Dáme si ji fialově třeba. Já jsem si dal ty vrstevnice. Kde to je? Aha. Tak. A teď si tady udělám ekvidistantu o 15 metrech. Hodím si ji na obě strany. Aspoň pro kousek. Tak. A dáme si do té hodnoty, do té hladiny šířka. Šířku zapneme,
je tmavý, to je tmavý, tak tam dáme takhle světle zelenou. Tak, a tohle vlastně je, řekněme, část, která reprezentuje nějak relevantně to, že tudy pojedu auta jedním směrem a tady zpátky druhým směrem, jo. To znamená, já musím zjistit, jak ten terén vypadá v ose, ale zároveň i tady na kraji. Teď se vrátíme zpátky. Proto je potřeba si odečíst ty terény a to, jaká je hodnota na ose, v niveletě, nebo v budoucí niveletě, minus 5 metrů doleva, minus 10 metrů doleva, minus 15 metrů doprava a plus to samý na druhou stranu. Jo? Jak to teda funguje? Za mě doporučuji si tady někde si pustím teďka tu nulu zpátky, někde si tady bokem udělat kružnici, která bude mít hodnotu 5, do ní 10 a do ní ještě jednu jako 15. A tyhle ty kružnice si za mě buď tady spojit dohromady, nebo si je isolate, show, hide. Buď si dá do bloku, nebo do skupiny, asi jak chcete, to už je jedno, jo. Tak dáme create block, kruh a base point. Tak, dobrý. Máme vytvořeno. A teď si je můžu, tady tyhle ty body, rozkopírovat a vložit si je do každého bodu toho stančení. Ale navkládám to tam, kde je ten bod jako sám o sobě. Jo, to znamená, pokud budu v bodu KK, což je tady, tak než to vložím sem nebo sem, ale na osu, do toho, tam, kde je to modrý. Jo. Tak. A doporučuji možná to dělat třeba po jednom, aby se vám tam nemísili přes sebe. A teďka, co je nalevo od směru, je minus, co je napravo je plus. Jak to bude vypadat? Pustím si vrstevnice. A teďka, potřebuji zjistit nějaký nejbližší hodnoty. Tady už vidím nějakou hodnotu. 382. 381, takže vidím, že mi to směrem dolů klesá, jo. Tahle je 380, tohle bude 379 a tohle bude 378. A já bych to nemusel řešit, tak si tady vložím text. 378. Tady je 380, je 379. Tak, tady mám takhle pomocný hodnoty pro mě. A teďka, jak to budu počítat. Vím, že tohle je vzdálenost 1 metru převýšení. Tím pádem, kdybych si tady udělal takhle musičku, tak tohle je v reálu 1 metr výškový. Nicméně, já musím brát v potaz, kde se nacházím, protože pokud budu zjišťovat teďka jenom pro ukázku, já si tady takhle stanovím pomocný bod. Když budu zjišťovat ten bod a budu zjišťovat tady, ještě když si ho třeba takhle posunu, tak jestliže tady je 382 a tady je 381,
Tak na tady té úsečce si musím rozpočítat dílky, kolik to je. To znamená, tady někde je půlka, jo, tady je 0,5 a můžu jít 0,6, 0,7, 0,8, 0,9, 10. Takže ta hodnota bude 0,9. Tím pádem normařská výška tohoto bodu je 381,9. Takže bych si tady napsal, že to je v 0 380,9 na jedno maximálně do desetinný místa. Jo. Problém je, pokud ale já tenhle bod budu chtít vzít a teď si ho přesunu třeba sem, tak teďka ten 1 metr já mám na takovýhle dílce osy, jo, nebo úsečky, to znamená, tady je zhruba půlka, takže mám 0,6, 0,7, 0,8, 0,9, 10. Takže tady to je 381,7, jo. Byť je prostě ta čára jinak dlouhá, takže to musím vždycky dopočítávat a řešit tu vzdálenost mezi těma bodama, jo. Aby to bylo třeba 0,9, tak by ten bod se musel nacházet někde třeba takhle. Jo, vidíte, že ta mezera je prostě větší, anebo kdyby naopak byl úplně blízko, tak už mi to třeba bude spadávat do hodnoty 380,95 nebo 382 rovnou, pardon, 381,995 nebo 382,0. Tady jsem říkal a připomínám, plus minus o 0,5 se můžem úplně v pohodě odlišovat. Jo? Tak, teďka jak to bude vypadat teda v příkladu s těma terénama tady. Zajímají mě terény kolmo na osu. Jo? Takže pokud já budu měřit teďka ten bod pro ZU, případně teda tady upravím na TP, tak mě zajímá bod na ose, který je 378, takhle úsečka, to znamená tady je půlka, takže 0,378,2. Píšu 378,2. Bod TP je identický, protože prostě jsou od sebe vzdálený nevím kolik, anebo jestli chci, tak řekněme, že teda může to být třeba 378,25. Jo, že se on malinko posouvá nahoru. Tak, teďka mě zajímá bod -5. Ten bod se nachází tady, jak mám kurzor. To znamená, kdybych si tady nakreslil nějakou pomyslnou úsečku, já si teďka vypnu snapování. Takhle zhruba. To znamená, tady mám půlku, takže tady bych mohl mít 0,4. Tím pádem 378,4. A je to doleva, takže minus 379,4. Jestli tady dá někdo 45, anebo případně 379,5, prostě bude si myslet, že tohle je už opticky půlka, tak se nic neděje. Jo? Bod -10. Tady mám imaginární úsečku, půlka, to znamená nějakých 379,65, 7, nevím, 379,65 a -15, tak to je tady, to znamená imaginární úsečka mi jde takhle zhruba, tady mám půlku někde, to znamená 6, 7, ne, tady je půlka, 6, 7, 8, 9, jo, takže píšu 379,990, jo, to už je jedno. No a to jsem dělám. Na druhou stranu, to znamená hodnota plus 5 a bacha teďka, zajímá mě to kolmo k té ose,
Takže já nehledám tu hodnotu tady, jak mám kurzor, ale kolmo na osu, což je tady. Jo? Tím pádem, jestliže tohle je 1 metr, tak tady těch 0,5, nebo jestli vůbec, to je zanedbatelný, takže píšu 378 378,0. A nikdo mě neopravil, protože nemohl, nicméně tady musí být osmičky, že jo. Když se podívám zpátky, tak 379 je tady. Já se pořád pohyboval tady v té hodnotě, jo, takže jsem měl špatně ty čísla. Tak, tohle to je 378,0. Pro nějaký zjednodušení vůbec od věci si tady zapnout ukazování desetinných míst na 2 desetiny, ať vím, že to mám stejně dobře. Tak, hodnota minus 10, jestliže tohle je 378, tohle bude 377, můžu si to klidně i ověřit. Tady vidím 377, takže to je v pořádku. A teďka hodnota minus 10, tohle je 1 metr, zajímá mě tahle hodnota, tady je 0,5, 0,6, 0,7, 0,8, 0,9, 0,8 řekněme. Tím pádem 377,80 a minus 15 je kolmo na osu, takže tady v tom bodě, jak jsem. A to bude nějakých 0,5, 0,6, 0,7. Si to ještě znázorníme líp. 0,5 je tady, 0,6, 0,7, 0,8, 0,9. Jo, 0,6 asi může být. 377,6. Tak, mám hotovo. A takhle to musím dělat pro celý ten úsek. Jo. A tady asi není potřeba ukazovat v dalších těch případech, je možná ještě teda .kk, aby se neřeklo, ale ta analogie je úplně stejná. To znamená, tady mám tu 379, to znamená .kk, 379, tady je 380, zajímá mě hodnota v bodě 0, jestliže tohle je 1 metr, tak to bude, tady je půlka, 0,2, jo, KK, 379, ano, 379, čárka 20. No, nejdřív dělám minusy, to znamená minus 5 je doleva, tady mám označený ty vrstevnice, takže tady je minus 5, to by mohlo být nějakých 0, tady bude zhruba půlka, to znamená minus 10 bude půl, tady to bude 379,35 třeba, ať jsem trochu mezi, a tady to mohlo být 379,60 a poslední, kde máme nahoře, a tak řekněme, že by to mohlo být nějakých 379,8. A přece jen bych vám mohl ukázat jednu věc, co by se mohlo stát, a za předpokladu, že bych šel třeba někde trochu přes vrstevnice, tak by mi vlastně jakoby některé ty body mohly vyjít vlastně s podobnou hodnotou. Jo, to se může úplně klidně stát. A jak to nejde teďka ukázat? Už vím. A představa, že to řešíme
tady, tak vlastně jak tomu dělám ještě druhou osu, takhle kolmo. Tak, no a teďka samozřejmě bude záležet, a kterou já z nich si vyberu. Já takhle ještě naznačím barevně, ať to tam vynikne. Tak, a za předpokladu, že vím, že tady to je 380 a tohle je 81, tak teďka si představte, že když by moje trasa byla po červený, to znamená, zajímá mě kolmý hodnoty. Tím pádem tuhle můžu odstranit, schovat. A teďka já si říkám, tady je 380 výška, tady je 381 výška. To znamená, v nule jsem ve středu, to znamená, nulová hodnota je 380,0. Hodnota minus 5 bude 300, kolik to je? 380,6, tady bude nějakých 75 a tady bude třeba 380,9. Jo? Na druhou stranu naopak plusový. Nicméně, pokud by se mi stalo, že já tady udělám pouze takhle rotate, že já jsem mnul i s tím. Tak, za předpokladu, že já mám ten terén, nebo že teďka zjišťuju hodnotu v případě té komunikace, která mi jde takhle, tak já si to upravím a natočím. A jestli to posunu ještě teda přímo do toho. Jo. Tak vlastně ty hodnoty budou, řekněme, identické, protože mě zajímá, tady hodnota bude 380,5 a když si pojedu nahoru nebo dolů, to je jedno, protože tady jsem pořád, řekněme, v půlce těch vrstevnic. A když se posunu dál, tak jsem pořád v půlce těch vrstevnic a tak dále, tak dále. Takže vlastně já ten terén odečítám kolmo na tu osu, což je takhle. A vlastně já se pohybuju vždycky zhruba v nějaký polovině té vrstevnice. Takže se mi může stát, kdybych ten návrh udělal třeba takhle, že bych šel přes ty vrstevnice, tak vlastně já budu mít obrovský skoky mezi těma jednotlivýma řádkama. To znamená, já budu skákat na řádkách o hodně čísel, tady bude jedna hodnota na sloupcích, tady bude jedna, jiná a zhruba co metr. Jo? Nicméně pokud bych tady měl ty jiné hodnoty, tak naopak v řádku by byly podobné. Jo, tím pádem záleží na tom návrhu a vy si pak můžete i hezky ověřit na základě toho, jestli jste to dobře spočítali, když se podíváte. A třeba já tady vidím, že teda ten terén mi se mi bude pomalu zvedat. Jo. Tady mám 378, já mám 379 a já když se podívám do toho výkresu, tak vlastně vidím, že začínám 378, blížím se k 379, jedu přes, ale pak zase padám. To znamená hodnota KK, až bych ji pak odečítal, tak by mi dokonce vyšla pod tím 378. Jo? Takže ten terén, kdybych si to měl, řekněme, načrtnout, tak by to pravděpodobně vypadalo tak, že mi nejdřív bude stoupat a pak mi bude klesat. Jo? A to je vlastně druhá část, na kterou se budeme teďka podívat. To znamená řešení toho
návrhu výškového řešení. Tím, že máme ty terény a máme vyřešeno směrové řešení, to znamená, jak budeme kroutit volantem, tak nám zbývá vyřešit to ještě z hlediska toho, jestli pojedeme, nebo jak moc pojedeme do kopce, jak moc pojedeme z kopce. Jo? A to znamená, já si tady natočím zpátky výkres, zapnu si nulovou hladinu a vedle si někde potřebuji udělat nový začátek. Asi ještě takhle můžu ten rámeček klidně skopírovat. A tady já si udělám ten výškový profil. Nebudu to ani dělat do dalšího videa, protože to s tím je, jako má co společného. Takže to necháme tady. Tak, vezmu tady skripta, který vám dokážou pomoct, protože tam je toho spousta prostě znázorněná a zároveň i prostě popsaná, jo, jak k tomu dojít, ať už textově nebo vizuálně. Tak, počkáme, než se nám to načte. Máme to tady. Tak, úplně na poslední stránce je příklad toho podélného profilu, který jim potřebujeme udělat. No, vypadá to děsivě, ale děsivý to vůbec není, protože když vlastně pochopíte to, jak to řekněme, jakoby zhotovit, nebo jaký jsou prostě proto ty pravidla, tak budete úplně v pohodě. Co tady můžeme vidět? Dole máme nějaké staničení, máme tady koty terénu, máme tady koty nivelety, no a máme tady samozřejmě nějaký návrh, včetně teda toho terénu původního, návrhu té nivelety, zakružovacího bloku a tak dále a tak dále. Tak, co potřebujeme udělat? Pro ilustraci já tady schválně si zkusím jenom něco v nastavení upravit. Tak, já jsem si připojil malý grafický tablet, ať to aspoň ten náčrt nějak líp vypadá. A teď, co my máme? My řekněme, jsme udělali teda takhle návrh, řekněme, té osy. Problém je ovšem v tom, že pokud tady na začátku jsme ve staničení 0,50 a tady na konci budeme mít třeba 0,251,25, to znamená, délka úseku je 251 metrů, 25 cm. A teďka, my když bychom udělali kótu a změřili vlastně ten úsek, jak je dlouhý, takhle, tak ta hodnota bude kratší, logicky, než vlastně tahleta delší část. Tím pádem, co my potřebujeme teďka udělat pro ten podélný profil je to, že my si vyneseme absolutní hodnoty toho staničení. Takže my nebudeme vůbec pokračovat a používat to směrové řešení, že bychom si to takhle jako nějak jako odkopírovávali a odměřili prostě, ale musíme vynést ty prostě skutečné hodnoty, které tam jsou, jo. Takže vy si začnete vlastně malovat tak, a už to můžu dát zpátky sem, že si tady uděláte link úsečku, která je dlouhá jako váš úsek. Já se tady můžu asi podívat, kolik mám já. Já mám 260,07, takže tady já si namaluju 260,07, dám potvrzení, jo, a nemá to absolutně nic společného s tím a prosím vás doufám, že nikoho nenapadne, aby tady nějak jako bral tady ty části toho návrhu a zkoušel si tam jako narovnávat. To prostě nejde, jo. Takže já si tady jako vezmu ten úsek, tady vím, že mám začátek a tady mám konec. Teďka je potřeba si vynést jednotlivý body staničení. To znamená bod ZU, pak mám bod TP, který je 0,3043,
0,43. Tady si zase vynesu hodnotu. A já tady vynechám teďka ty podrobný, no vlastně nemusím vynechávat. A podrobný body. Ty jsou po 20, teďka pokračuju, takže já bych mohl zase dát mezerník a odsud si vynést 20 a nahoru 10. Nicméně je tady třeba ten fígl toho ekvidu, takže já můžu říct, že chci ekvid po 20 a můžu si takhle rozkopírovat ty podrobný body. První, druhý, třetí a čtvrtý. Takhle bych to udělal až do konce. Já tady teda teďka nemám tam ty další body. Tady si můžeme dát bod KK, ten je 130, 130,23. Nebo to můžu dát podle kružnice. Jo. 132,23, já si to pamatuju dobře. 130, jo, ne 132. 130,23. Tak. Tady si vynesu tu hodnotu nahoru. 10. Smažu kružnici. A teďka teoreticky tahle hodnota, protože je to symetrický, bych ji mohl jenom jako přetočit. A samozřejmě bych zase tím ekvidem dojel prostě po těch 20. To doufám, že jsem tady neuklik. Je to 20 dobrý. Jeden, dva, tři, čtyři. Čtyři centimetry. To nevyšlo, jsem se někde uklik. To nevadí. A řekněme, že bych takhle měl prostě vynesený ty body. Jo? Kterými reflektují to staničení. Tak, co potřebuji dělat teďka? Potřebuju si tady ty moje výšky vynést nahoru. Místo toho, abych vynášel celou tu hodnotu, za předpokladu, že tohle je 0 metrů nad mořem, tak bych tady musel vždycky vynášet hodnotu 378,20. Jo? Tak když se podíváte, a jestliže tohle je A3, tak prostě se na tu A3 nemůžu v životě vejít. A z toho důvodu musíme udělat něco, nebo respektive zvolit takzvanou srovnávací rovinu. Jo? Jak to bude vypadat pro vás? To znamená to, že jestliže já jsem si teda tady udělal tu kusečku, tak já si řeknu, že že hodnota tohodle bodu na mořské výšce, tady na té ose, je třeba 370. Jak volit tuhletu hodnotu? Tuhletu hodnotu bychom měli volit tak, aby byla zhruba o 5 metrů menší než nejnižší hodnota, která nám tady vyšla. Jo? Já bych si mohl klidně vzít třeba 372 nebo 373, ale to by se mi zase pak hloupě odečítalo, takže já si prostě řeknu, že to mám 370. Tím pádem teďka vlastně, když řeknu, že tady je 370, tak teďka tuhletu hodnotu já nemusím vynášet celou v tom absolutním, ale pouze ten rozdíl, který je 8,2.
Takže teďka bych tady vynášel nahoru hodnotu, která byla 8,2 metru. Jo? A v tom bodě KK bych vynášel hodnotu 9,2. A problém je v tom, že kdybych to udělal takhle malý, tak vlastně já bych potom neměl absolutně šanci naopak zase ten rozdíl vidět. Jo? A tím pádem tady ve skriptech můžete vidět, že ten výkres je v měřítku 1:1000 kustu. 1:1000 délkovým a 1:100 výškovým. To znamená, to výškové převýšení já musím násobit 10. Tím pádem já tady nebudu přičítat hodnotu 8,2, ale 82. Jo? Takže v Brix CADu já udělám to, že tady ta hodnota, je dobrý si tady poznamenat tu srovnávací rovinu. Dám si tady text, si ho vložím a je to 370 metrů nad mořem. Tak, jo, tady mám takhle poznámku a tím pádem tahle ta hodnota bude, teda jsem říkal, 82. A teďka máte několik způsobů, jak k tomu přistupovat. Můžete si to prostě označit a měnit to takhle manuálně. Můžete si vynášet ze spoda ty kružnice, pro ten bod KK jsem řekl, že to je 92. A pak to prostě tady manuálně vytahovat, nebo to tady můžete prostě přes funkci, ne trim, ale extend, to můžete prostě prodlužovat, nebo já nevím, co chcete. Za mě není vůbec špatná funkce, kterou tady objevila paní kolegyně v tom Modify, je to funkce Lengthen, neboli jakoby roztáhni, prodluž asi, nebo natáhni na tu danou dílku, jak to funguje. Vyberete si, tady dáte total, zadáte tady třeba 85 a ťuknete na to a ono se vám to protáhne. Jo, když to pak změřím, tak vidím, že to je 85. Takže takhle si můžu, a zase mezerníkem, pak můžu akorát tu funkci opakovat. Jo, total 74, mezerník, tohle, boom. Tohle je třeba stejný. Modify, lengthen, total 80 rovných. A jestli to protáhneme, tady to protáhnu. A já to takhle doupravím i. A jsem si to okus smazal, to nevadí. Já to ji teda dodělám, ať to nějak vypadá. Tak. No a když takhle mám vynesený terény, tak si je jenom hezky obyčejně úsečkou pospoju. Šlo by to asi tou polylinou, to už je naprosto jedno. S plinou bych to asi nutně nedělal, tu pak využijem na jiné věci. Tak, pokud mám tohleto hotový, tak tady mám vlastně reprezentaci toho svého terénu, jak mi to probíhá. Jo? A co teď? No teďka musím teda vymyslet to, jak to vyřeším výškově, jestli teda to auto pojede z kopce do kopce, případně jakou rychlostí a tak dále. K tomu mi opět poslouží skripta. Tady vlastně vidíte, když takhle ještě zazumuju, tak tady tyto spojování je ten reálný terén, jo,
a potom tou tlustou je návrh té komunikace. Tak. A my po vás chceme, abyste tam měli alespoň jeden výškový oblouk, ať už údolnicový nebo vrcholový, vypuklý nebo vyrutý, to je jedno, a aby to bylo v hodnotách od 0,5 do 7% v absolutních číslech, to znamená od minus nebo plus 0,5 do plus nebo minus 0, do plus nebo minus, 7. Jo? Jak na to? A pokud mám tady ten terén a já teďka možná udělám takhle výstřižek a vložíme si ho do toho malování. No a teďka, jak teda na ten návrh? No, někdo by mohl třeba říct, že teda to auto, nebo cokoliv tam pojede na té komunikaci, by mohlo jet. Tady ještě přepnu. Takhle. Trochu do kopce. A tady potom takhle dolů. Takže tady nějaký ty přebytky by se prostě využily na tady ty části a aby to vyšlo prostě líp. Samozřejmě jiný možný návrh je, že by někdo prostě udělal, tak to pojedeme jenom takhle, že jo. Jenže to bychom celý tohle museli dosypat a trochu by se to minulo účinkem teda toho navrhování toho výškového řešení. Jo? Takže tam musí být alespoň jeden oblouk. Jestli někdo navrhne, že se teda pojede takhle a takhle, je to jedno z řešení. Jestli někdo řekne, že se pojede takhle a takhle, je to další možné řešení. Nevýhoda tohohle je prostě, že tady zbytečně budu muset převážet potom a dělat nějaký zemní práce, abych si to tady zaplnil. Jo? Takže je potřeba se nad tím zamyslet a potom s nějakým řešením přijít. Pro ten příklad, asi jak jsem ukazoval na začátku, já si myslím, že by bylo vhodné volit něco takového, kde vlastně vezmeme tady trochu toho vršku, doplníme ho tady takhle do té spodní části a zbytek by mohl být asi OK. Jo, možná bychom tady mohli jít malinko třeba ještě níž, ale to už je pak na každém z vás. Co teď? Já si tady přepnu barvu a řekněme teda, že já ten návrh si zvolím, tady půjdu o nějakých 2 dolů, půjdu zhruba sem a odsud bych mohl jít takhle. Jo? A když na to koukám, tak tady rozhodně budu chtít jít trošku níž. A asi bych to klidně mohl ponížit i tady malinko. Jo? Takhle. Já s tím třeba jsem spokojený, takže si myslím, že to můžeme klidně jít spočítat. Teďka co nás teda zajímá? Zajímá nás sklon první části polygonu a pak samozřejmě část druhé části polygonu. Stoupá, je to plus, klesá, je to minus. A ten návrh je trochu komplexnější a je potřeba přitom se zamyslet nad více věcma. Třeba jak rychle tam to auto pojede, jo? Aby to vůbec mohlo projet. Jestli teda ten oblouk plásnu by mohl být třeba takovýhle, aby to auto jelo takhle. Jo, tak aby neřešil materiál, ale to když pojedu takovýhle kopce, tak prostě nebudu tam moci třeba 100, ale jenom třeba 60, abych tady nahoře prostě pak nevyskočil a neletěl. Nebo naopak, když budu mít takovýhle návrh, aby se mi tady pak to auto nezaseklo. A tak dále, a tak dále. A na to nám opět poslouží nejlíp skripta, a to konkrétně na stránkách 22 a potom 31 až 34, myslím. Tak, tady máte tuhle tabulku. Nejmenší poloměry vypuklých a vyrutých výškových oblouků.
máte tady doporučené hodnoty a povolený. S tím, že tady pak jsou ještě nějaké poznámky. My se budeme řešit, držet tý návrhový rychlosti 80. To znamená, já musím navrhnout ten zakružovací oblouk. Řekněme, pokud já ho budu mít vypuklej, tak aby měl hodnotu poloměr kolem 5000. Jak to spočítám? No, stejně jako předtím, vezmu si nějakou chytrou tabulku, výškové řešení, tu si uložím a otevřu s tím, že tady zase uvidíte něco vám povědomího, nějaký žlutý a oranžový políčka. Tady potřebuji zadat ten sklon, o kterém jsem mluvil, a délku tečny si volím tak, aby se mi tam vešla. Necháme tam teďka ty sklony a podíváme se na tu délku tečny. Pokud bych měl tenhle ten návrh a za předpokladu, že já vím, že vlastně tady mám nějakých 260 metrů a nějaký drobný. Tak kdybych dal tečnu 150 metrů, což znamená, že na jednu stranu musím mít 150 metrů a na druhou stranu musím mít 150 metrů, tak se mi stane, že ta tečna mi vyjde někam dál, než je ten můj úsek, neboť 150 je 300. Jo? Takže já tu tečnu musím navrhnout tak, aby se mi vešla do toho mýho rozmezí. Čím větší samozřejmě, tím lepší, protože tím bude větší ten poloměr. Pokud ale, já teďka tady schválně takhle všechno vrátím, by někdo třeba, řekněme, tady ten úsek chtěl řešit, takže by tady přidal takhle trochu terénu a šel by takhle a pak takhle, že by tohle všechno přesypal, hodil sem, no tak je to možnost. Ale pak samozřejmě ta tečna, jestliže jsem v tomhle úseku, tak tady mám nějakých asi kolik? 20, 40, 60, tady mám nějakých 70, 75 metr, tak ta tečna, dílka té tečny bude maximálně pravděpodobně nějakých 75 metrů. Jo? Takže to mi ten návrh ovlivňuje taky. Takže pojďme si spočítat procenta. Jak si spočítat procenta tohohle sklonu? To vychází z... Já si tady zastavím hudbu. Tak, to vychází z, řekněme, nějakých základních výpočtů. Můžu si tady dokreslit prostě trouhelník a vypočítat to přesto. Ve skriptech samozřejmě pak na té straně 31 až 33 nebo 4, tak tady máte ukázaný, jak se to dá počítat. Jestli tu možnost využijete nebo ne, to je na vás, jestli si prostě nějaký vlastní řešení, tak já do toho zasahovat nebudu. Tady je obrázek na straně 34, který tady ukazuje nějaký body HA, B, C, který mají danou výšku. Tady je staničení, nějaká vzdálenost mezi nima a na předchozí stránce mám detailně vysvětlený, jak spočítám ty sklony těch polygonů. Jo? Já jsem se na to dělal třeba vlastně celou tabulku, nicméně se neobejdete nikdy bez toho, aniž byste si tady nějaké hodnoty zakotovali. Takže mě bude třeba v první řadě zajímat rozhodně vzdálenost těchto z těch dvou bodů, stejně tak jako potom tady takhle těchto bodů. Jo? Kontrola je, že by mi ta vzdálenost prostě dohromady měla dát tu moji celkovou, kterou já tam mám. Tak, to je jedna věc, kterou potřebuju. A zároveň potřebuju druhou hodnotu, a to je ta hodnota výšková. Nicméně, hodnota výšková, já jsem to už na začátku okotoval špatně, toho mýho návrhu, nikoli v terénu, ten mě nezajímá teďka, ale hodnotu, kde já jsem si zvolil tu niveletu. Takže a tohle jsem vám na hodině zapomněl říct, co je dobrý si tady prostě rovnou
tu výškovou hodnotu napsat v absolutních číslech, ať ji tam mám převedenou. Takže si ji spočítám. 370 metrů nad mořem plus tahle ta hodnota, nicméně já mám 76,72 děleno 10 plus těch 370, takže jsem na 377,67. Tak, to je nadmořská hodnota pro tenhle ten můj bod. Tady pak ještě dodělat kačenu. Jo? To stejný já potřebuji pro tenhle bod. Takže tady já si vezmu 87,38 děleno 10 plus 370, co dávací rovina. A mám tady 378,74, když zaokrouhlím. A ještě mě zajímá poslední. A to je tenhle ten bod. Takže 80,98 děleno to plus 370 je 378,10. Prosím vás, pište to tam vždycky i s tou nulou, protože pak vím, že jste to prostě zaokrouhlovali nebo počítali s tou hodnotou správnou. Jo? No a teďka si jenom tady ty hodnoty přehodím do kalkulačky podle toho, co mám ve skriptech. Já si to tady můžu otevřít. To znamená HB, to je 378,74 minus 377,67. To je výškový rozdíl. 1,07. Já si je napíšu. 1,07 je výškový rozdíl. A teďka musím vydělit vzdáleností, což je 132, děleno 132,23 krát 100 a mám hodnotu 0,81, to asi můžu zaokrouhlit. Jo, 0,81, to si můžu tady takhle poznamenat, plus 0,81 a tady si to spočítám následovně 378,10 minus 378,74 je minus 0,64 děleno 127,84 krát 100 a je to minus 0,5. Takže jsem se těsně vešel do toho daného rozmezí. Minus 0,50 tomu přesně. Tak, teďka tady ty hodnoty dvě vezmu, no a zadám je sem. To znamená 0,81, tady minus 0,50. No a tečnu, když se podívám, tak tečnu já si můžu zvolit zhruba kolem 100. Tu tam mám. No a vychází mi, že ten poloměr je 15 000, takže já jsem naprosto v pořádku. A když to přeženu, tak tím pádem bych mohl, řekněme, zaručit, že tam to auto bezpečně projede i 120 km za hodinu. Jo? A samozřejmě ten návrh ne vždycky vám musí být třeba takhle pěkně. A pokud já bych se tady dostal prostě na hodnotu, řekněme, minus 0,49, tak bych to prostě musel ten návrh upravit a nějak se s tím pohrát. Jo? A možná, kolik je? Po 11. Já to tady zkusím takhle celý teďka vrátit. A zkusme jenom ze zajímavosti udělat trochu něco
složitější. Řekněme, že já potřebuju tam mít, mám zadání a říká mi zadání, měj tam alespoň 2 zakružovací oblouky. Takže já se musím vypořádat s obloukama, které tam jsou aspoň 2. To znamená, abych si to mohl dát takhle, takhle a takhle. Jo? A tady si to jenom takhle cvičně protáhnu. Tady si to oříznem. Jo, akorát já jsem ten bod tam dal úplně na prd. Takže si to tady ještě posunem. Teď si ho oříznem. Pravý, levý, smažu. Pravým, co chci ořezávat, levým, co ořezat. A tohle je teďka můj návrh. Mám tady nějak, není to ideální, ale ať teda máme aspoň nějaký ten příklad. Takže zase, co potřebuji? Potřebuji výškové hodnoty a vzdálenosti. To znamená výška odsud sem, výška odsud sem, kolmá výška tady a poslední výška bodu tady. Teďka potřebuji vzdálenosti. Jedna vzdálenost, druhá vzdálenost a třetí vzdálenost. Tak, to znamená jeden sklon, druhý sklon, třetí sklon. A bude to jeden oblouk takhle nad tím a druhý oblouk bude tady takhle pod tím dolů. Jo? Tak, já si k tomu tady vezmu svoji pomocnou tabulku, která mi ten výpočet udělá rychleji, protože to bych se jinak nemusel taky, nemusel jít dneska vůbec spát, jak to pořád počítám ty kalkulace. Tak, já si to zapauzuji, ať si to spočítám. Tak já mám spočítáno, doufám, že dobře. Já si sem teďka vyhodím jenom ty sklony. To znamená, tady mi to vyšlo minus 1,39 a tady mi to vyšlo 2 plus 2,37 a poslední mi vyšel minus 1,77. Jo? Tak. A teď, jak na to? Nejdřív se budu zajímat o ten první úsek. Jo? To znamená, já si přepíšu hodnoty minus 1,39 minus 1,39 a druhé je 2,37. Vzdálenost té tečně rozhodně nemůže být 100, protože tady mám 97. A pozor, já to takhle ještě jednou přepíšu tohle. A jak to bude teďka vypadat? No, problém je v tom, že jestliže já budu mít jeden ten oblouk takhle, tak ale já musím navázat tím druhým tady. To znamená, tady do tohohle úseku já musím vrazit dva ty zakružovací oblouky, dvě ty tečny. Jednu z té strany a druhou z druhé strany. Tím pádem každá ta tečna bude maximálně 35 metrů. Takže já jsem limitovaný na zvolení tečny 35 metrů. A když se podíváte, tak najednou mi poloměr vychází 1861 metrů. Pokud dám do těch tabulek, tak vlastně klesnu tou návrhovou rychlostí. Jelikož jsem teda ve vydutém oblouku, tak potřebuji, řekněme, menší poloměr a dovolený, tak se dostávám na tuhletu hodnotu. Takže já tam můžu projet 70 km za hodinu a už takhle je to, řekněme, hraniční na to, že jsem v těch dovolených a ne v doporučených hodnotách. Jo.
Takže ten, abyste měli představu, jak ten návrh teda funguje, to je teda pro ten první ten. Já si to můžu tady jako překopírovat, jestli to bude. A pro ten druhý úsek, a já nesmím zase hodnotu, dobrý. Tak, tady si přepíšu to 2,37 a tady mám minus 1,77, opět 35 a vidím, že jsem na stejných číslech, dokonce menších. Problém nastává v tom, že já dokonce tady mám a teďka ten druhý bude vypuklej, takže já tam můžu pouze 60. Jo. Tím pádem prostě tohle by nešlo a museli byste to navrhnout znova. Jo. Ty sklony jsou prostě větší, musel bych třeba tady ten úsek dát od sebe dál, to znamená, aby tohle to posunul trošku sem a tohle to trochu do strany, aby se mi tady mohla protáhnout tečna, protože když upravím tečnu třeba na 50, tak najednou vidíte, že prostě se už dostávám k nějakým rozumným nebo rozumnějším hodnotám. Jo? Takže to je jenom takhle, aby vy jste tušili, co teda se chce v tom návrhu. A já vám teďka ukážu aspoň konstrukci jednoho toho zakružovacího oblouku. Já si tady doplním původní hodnoty. A jak to zkonstruovat? No, vezmeme vypočtené hodnoty, ty si ideálně ten Excel někam uložíme. A jak na to? Přepnu se do Brickscadu. Tady ty pomocné kóty si můžu smazat. Nicméně rozhodně tam nechám ten polygon. Teďka. Já potřebuju vynést tečnu na obě strany od toho bodu. Tím pádem já si odsaď nahoru vstyčím kolmici, dám jí třeba 50 dlouhou a teďka na každou stranu já si vytyčím těch 35 metrů. Jo? Když spustím kolmici zpátky dolů, tak ji potřebuji spustit tak, aby se mi dotkla toho polygonu. To znamená, teďka mi to ukazuje, odkud kam povede ten oblouk. Já potřebuji zjistit hodnotu, ale která bude tady, aby to bylo plynulý. Tady ta hodnota, když se podíváme, tak je tady napsaná. Vždycky tady je poloměr, tečna a hodnota y. Y max, neboli to vzepětí, které já mám tady, tak je 0,329 metrů. Já si to můžu zaokrouhlit na 0,33 metrů, ale pozor, jelikož pracuji v tom desetinásobném převýšení výškovým, tak tu hodnotu musím vynásobit 10. Takže ta hodnota v reálu je 0,329 metrů, ale v tom mým je to 3,29. No a teďka si vynesu tady hodnotu 3,29. Tak a tady v tomto bodě mně se to protne. To znamená takhle. Jo? Tudy mi to takhle povede. Tohle to už je ten můj návrh a vidíte, že se to hezky řekněme, hezky to kopíruje tu trasu, kudy pak se pojede. Nicméně, aby to bylo ještě něco přesnější, tak je dobrý si zvolit pomocné body a ty pomocné body se dělají, řekněme, vždycky v půlce těch tečen. Jestliže mám tečen 35, tak tady zadám 17,50 a tady mi to vypočítá automaticky hodnotu, kterou já musím vynést. Pozor, zase v desetinásobku tomu převýšení, takže vynáším 0,82 a vynáším to v půlce té tečny. To znamená tady, odsud dolů, funkce prodloužit, protáhnu, tady si vložím kružnici z 0,82. Jo. Tak, to samý dělám tady. No a teďka použiju funkci spline a proklikám se přes všechny ty body, kudy mi
povede. Teď jsem se šťuknul špatně, takže můžu začít znova. Jeden bod, ale už tady. 1, 2. A mě tam chybí tohle, neboť jsem to dal do špatného bodu. 0,82. Splina naposled snad. 1, 2. Hlavní, pomocnej a zakončíme. Mezerník. No a mám tady vyřešený návrh. Jo. Tady to bych teďka mohl teoreticky smazat. No, tohle ne hlavně. Tak. Já si takhle přebarvím. A dokonce si myslím, že by se ještě dal zvládnout i ten druhý. Jo. Takže já teda tady ještě rychle zadám ty hodnoty. 202,37 a minus 1,77, 35. Tady tohle necháme být, takže y max je 3,62, protože to násobím těma 10. Zase tady to stejný, to znamená nahoru 50, 35, 35 jsem to mohl skopírovat, že jo? A tak. A tady prosím vás pozor na jednu věc, já tady akorát teda udělám to prodloužení. A to následovný. Kudy mi pojede to auto teďka? Pojede mi tady takhle navrch? Nebo mi pojede takhle hezky plyne pod tím? Jo. Tím pádem já tu hodnotu y max musím vynést tady dolů. Jo. Takže 3,62. Teďka zase tady ty vedlejší. To je 0,91. To stejný tady. Spline. Tak, proklikám si to přes ty body. A dám mezerník. Pokud byste to... Aha, to úplně nevyšlo asi. Pokud byste to zhotovili špatně, to poznáte tak, že ten návrh, a já tady teda hezky ukážu, že mi vyjede nad ten polygon, nebo mi to tady dělá třeba nějakou bouli. Jo? A tohle je typickým příkladem. Nemůžu prostě jít na ten polygon, já musím jít pod ním. Jo? A ji smažu, splina a jedu odsaď přes tenhle bod, tady, tady a neukončil jsem to, OK. Takhle mezerník, hotovo. Jo? A já jenom z zajímavosti tohle dám do skrytý. A teď vám ukážu, co se stane, když třeba někdo tady tu hodnotu nepřenásobí 10 a vlastně to bude vynášet v těch reálných hodnotách. To znamená, já tam mám ale 0,362. Teď si tady ten člověk vezme splinu, prokliká si takhle ty body a vidím tam třeba takováhle konina. Jo. To znamená, že to auto by jelo takhle, hop, dolů a zpátky. Ne, nepřípustný. Tak. A tady to si jenom přebarvíme takhle nepěkně, smažeme tohleto
No a máme vyřešeno. Tady bychom ještě klidně pro přehlednost si mohli rozpojit tady ten polygon. Break at point. A všechno si to vybarvíme. Ať vidíme, kudy pak pojedeme. Tak, break at point. Tohle tady. Tohle tady. Je. Break at point. Tohle tady. A ještě jednou tady. Tak. Modře mám nechaný ten polygon, který samozřejmě reprezentuje i ta červená barva, ale červená barva potom je reálný přímý úsek, kde vlastně já pojedu prostě pod daným sklonem. Žlutá potom naznačuje ty výškové oblouky. Takže tohle je, co jsme všechno doposud dělali. Po tomhle se vrhneme na psaný podélný profil a na ten my se podíváme někdy jindy. Tak, kolik je video? Hodina 12. Asi akorát čas na ukončení, 11 hodin. Jdeme to nahrát na YouTube.